Příjemný den, je 16.55 a to je ideální čas pro zprávy z regionu. Co dnes uvidíte? Stačí špatně zaparkovat a nedoplatíte se. Odtah může stát tisíce korun a bude hůř. Například Brno sazby zvedlo dvojnásobně, no a ke stejnému kroku se chystá od září i Praha, kde odtah vyjde minimálně na 4300 korun. Naše štáby zjišťovaly situaci i v dalších městech. Dlouho chybí a dlouho chybět bude. To je příběh léku Endiaron, který se... V Benešově ve vilové čtvrti Červené vršky vyrostlo na silnicích přes 50 retardérů. Zastupitelé to odůvodnili tím, že dostávají mnoho upozornění na vysokou rychlost projíždějících aut. S tím ale nesouhlasí místní obyvatelé. Nikdo z nich si prý nestěžoval. A teď se jim nelíbí, že je v předtím klidné části města hluk. A tak sepsali petici. Slunečnou oblohu a vedro vystřídá v následujících dnech podle meteorologů ochlazení a přehánky. V noci můžeme dokonce očekávat teploty jen okolo 10 stupňů. Tropy se zase vrátí v závěru týdne. Dnes jste si ale ještě mohli užívat pohodové počasí. Výbuch, mrtví a záchranářské vrtulníky v akci. U požáru domu v Jičíně dnes zasahovaly všechny složky integrovaného záchranného systému. Na místě je i náš reportér Patrik Buňka. Patriku, dobré odpoledne. Tak co přesně se stalo a už je známá příčina exploze?